tam utáhne jeho šňůra od hajzlu, ty vole, z toho. To je humus. To je humáč, vole, tohle. To je něco, bych blil. Myslel jsem si, že už to nezažiju. A jsme tam zpátky, ty vole. Čumí jak bulhar do mlátičky, ty vole, rozumíš tomu? A říkal, no, no, to je zkažený maso, vole, no. Drůbeží pokušení, taková píčka, koho to zajímá, jako jo. Kafe, brambory. Super. To je brzo... Co? Tohle to, vážený pane. Už máme nakoupen... V tom je brambor asi tak jako rychlosti v cikánském kolotoči, ale... Jo? To je normální shit. To je shit v pevném skupenství, vole, jo? Tohle je... Tohle je, vole, mrdna SRO, vole, se to jmenuje. Jo? Vakuově vybalené. No, to myslím, vypadám jako slepec, nebo... Kaprznivou, ty vole. Do prd... Proč, ty vole, zase? V každý hospodě, kam vlezeš, je všude hermelín, ty vole. Někde je nakládanej, ty vole, někde je rozesmátej, vole. Někde je, vole, pojeba, vole. Proč mi do prd... Někdo musí na svíčkovou omáčku nasypat nakrájený pórek? Tož to všechno vypadá, jak když to přivezli z krematoria, do prd... Tady tohle to, ty vole, upečený na s***, vole, úplně sandát, ty vole. A kdyby byl český rybář a viděl jsem, že to bude vařit někdo takhle, ty vole, tak bych ho ještě nakopal do p***le, ty vole, po cestě. Dobrý den. Jak vám chutnalo, šéf? Stálo to za ho***, děkuju za optání. Ten týden, takže ten pátek, jako je dneska, ještě dotáhnem. Co to je? Jak kvůli tomu jste přišli? No, holky. Moje to není, to vidíte. Co se tady, kurva, děje? Zdá se, že máme širší záběr podnikání, než jenom restauraci. Kondom není kondom, nejde chvíli nosit, zahodit, ty vole, totiž. Jídlu musíš věnovat se, aby mohlo lahodit. To je slaný, vole, že... To jsem přivezl ze slanýho, ty vole, mám. Vy nevidíte, že máte v kuchyni pneumatiky? Ty to nevidíš? Já to jako vidím. Zodpovědná osoba? To vy vůbec nemáte právo vařit. Sněhurčin závitek, rumbu rakovi koule, vole. Ale no, to co? Lidi se chtějí bavit. Tyhle ty chcípáci, tahle ta ludra, skur... Prostě to přece normální kuchař nemůže dát nikdy na talíř takovouhle věc. Jsou uvařený al serte vlastně, jako jo. Polívka smrdí jak ve školní jídelně. Tohle vypadá jako poslední album Petra Spáleného, tyhle tohle, co to je? Abychom se z toho neposrali, jako tady. Ale já už mám roštěnku, mám nadanej salát, kávu máme, ta je silná jak noha u prdle. Ty prochcený tukem, vole, jak sněhulák. Rajče, co to jako je? To je humus! Do píč! Kaprznivou, ty. Tož to všechno vypadá, jak... Když to přivezli z krematoria, do p***e. Tahle ta ludra. To je humáč, vole, tohle. Jak vám chutnalo, šéf? Stálo to za ho***, děkuju za optání. Do p***e, proč, ty vole, zase? V každý hospodě, kam vlezeš, ty je všude hermelín, ty vole. Někde je nakládanej, ty vole, někde je rozesmátej, vole. Někde je, vole, pojeba, vole. Proč mi do p***e? Někdo musí na svíčkovou omáčku nasypat pneumatiky. To jsou sračky, vole. Třeba posraš, on to. Bullshit, všechno je to bullshit, vole. Jenom keci, vole, prostě. Játrový knedlíček. Slaný, vole, to je slaný, vole, že... To jsem přivezl ze slanýho, ty vole, normálně.